Tohle video bude hodně těžký přijmout, ale tak už to zpravdou bejvá. Pokud jste to ještě nevěděli, pan poslanec Volný si nahnal spoustu bodů u diváků tím, že prolomil určité tabu. Pomočil mrtvého Václava Havla v přímém přenosu a jeho oponenti to, jak už to tak bejvá, absolutně nezvládli. Tady máte krátký sestřih. Jestli dovolíte, pánové, na závěr, pane Volný, obrátím se ještě na vás, protože když jste tady několikrát zmínili pana Soroše, tak vy jste v souvislosti s ním tento týden na internet umístil názor dehonestující našeho prezidenta Václava Havla. Prosím o vysvětlení, jak jste to myslel. Jednak to spojení, ale i ta urážlivá slova. Já si myslím, že to, co jste řekl vy, je urážka, protože já jsem žádné dehonestující vyjádření na adresu bývalého prezidenta Václava Havla neuvedl. Já jsem prostě řekl, že pan Havel je jeden z největších vlastizrádců v historii České republice. Teď vás musím zastavit. A žádám vás, abyste ten můj názor respektoval. Já respektuji jakýkoliv názor, ale urážky směrem k bývalému prezidentu Václavu Havlovi nepřipustím. Není to urážka. A myslete si o tom, co chcete. A vy si myslete, co chcete. Já říkám, že Václav Havel byl jeden z největších vlastizrádců v historii. Pane Volný, já tohle nepřipustím. Jenom krátce k Havlovi. Už jsem v životě absolvoval spoustu diskuzí s lidmi, co ho adorují i co ho nesnáší. Ten člověk byl ikonou revoluce, obličejem revoluce, člověk pro navazování zahraničních vztahů. Špinavou práci tady ve finále odvedli lidi jako Klaus a podobně. To jsou lidi, kteří museli převést naši ekonomiku na tržní mechanismus. Takže mě osobně Václav Havel moc nezrušuje. Byl to přece jenom umělec. Člověk se aspoň nemusel bát, že když ho vyšlou do zahraničí, ukradne propisku nebo bude vypadat jako Sith Lord z Hvězdných válek. Z ikon mají lidé tendenci dělat polobohy. Ty pak nemůžete veřejně kritizovat a začne to být zakázané ovoce. Proto označením mrtvého prezidenta za vlastizrádce pan Volný ve skutečnosti získal spoustu bodů. Protože zakázané ovoce chutná nejlépe. Tohle video ale vůbec není o Václavovi Havlovi. Tohle je o tom, jak v přímém přenosu dokážete zničit své oponenty tím, že použijete argumentační fauly. A oponenti opět nebyli připraveni. Poslanec Volný, který tady před chvíli bojoval proti nálepkování, teď předvedl klasické nálepkování a naprosto nespravedlivé. Je samozřejmě velice slabé útočit na někoho, kdo už se nemůže bránit. Ale já bych tady citoval jeden, řekl bych, velice moudrý citát Václava Havla, který říkal, že přirozenou nevýhodou demokracie je, že těm, kteří to s ní myslí poctivě, nesmírně svazuje ruce, zatímco ti, kteří ji neberou vážně, těm dovoluje takřka vše. A tohle je přesně ten příklad. Já bych chtěl říct, že pan poslanec Volný je jaksi důkazem, chodícím důkazem toho, že musíme o demokracii a svobodu neustále bojovat, protože se objevují lidé, kteří do ní budou kopat a plivat na ně. Pane Břochu. A svoje o tom, jak se nechat zničit argumentačními fauly, ví taky Hillary Clintonová. It's just awfully good that someone with the temperament of Donald Trump is not in charge of the law in our country. Because you'd be in jail. Secretary Clinton. We want to remind the audience to please not talk out loud, please do not applaud, you're just wasting time. Nehledě na to, co si myslíte o panu Havlovi, jeho úloha byla morální ikona. Pan Volný na druhou stranu je pravý opak. Pan Volný je člověk, co vlastní nějaké činžáky a stahuje romské rodiny o sociální dávky. To je definice amorálního člověka. A když dáte amorálnímu člověkovi příležitost vybít se na morální ikoně, tak to udělá. Je to takhle jednoduchý. Problém je v reakci jeho oponentů. Uveďme si příklad na fotbale. Pokud vás bránící hráč neustále nenápadně fauluje, když to není vidět, tak vás tahá za dres a podobně, špatný hráč si bude stěžovat u rozhodčího. Neustále. Bude otravný, bude brečet. Rozhodčí ho to začne po chvíli štvát. Reálně žádnou výhodu ten hráč pro svůj tým nezískal. Dobrý hráč vezme míč a při prvním náznaku spadne a získá třeba penaltu. Takhle se využívá, když vás někdo fauluje. Takhle se otáčí faul ve prospěch svého týmu. To ale naši politici evidentně nevědí. Pan Volný teďkom bude nějakou dobu v hledáčku novinářů. Okamura za ním bude muset zamést, ale reálně žádná škoda nevznikla. Pokud reagujete na argumentační faul svými morálními hodnotami a vzletnými citáty, prohráli jste. Měli jste ho na místě dostat na kolena za to, kdo je. Zdiskreditovat ho, aby lidi viděli, že si nemá co dovolovat na někoho, kdo reálně naší zemi něco přinesl. Ale to jste neudělali. Nedokázali jste využít příležitosti a nesmečovali jste. Ponaučení z toho jsou velmi prostá. Pokud večeříte s prasetem, připravte se, že chrochtá, a pokud nejste připraveni bránit se barbarství silou, připravte se přijmout barbarství.
Já neustále čekám na schopného politika, schopného rétora, který pochopí, že když dostane takovouhle nahrávku na smeč, tak si musí zašpinit ruce a jít si pro tu penaltu. Tak jo, mějte se, bratříček.